Michale, zeptám se klasicky nejdřív, jak hodnotíš zápas a začátek té série s Moravskými Budějovicemi? Tak já len pozitivně, no. Vyhráli jsme a to je nejdůležitější. Ten vstup do té série, podařilo se nám vyhrát a jsme rádi. Vy jste hráli v sezóně v základní části s Budějovicema jenom dva zápasy, tak jak jste se na ně připravovali a splnil ten zápas vaše očekávání z pohledu té jejich hry? Tak očekávání to splnilo, my máme s nima dobrou bilanci a ukázalo se, že s nima víme hrát, ale nebylo to jednoduché. Dlouho zápas byl 1-1 vyrovnaný a chvala Bohu jsme vyhráli 3-1 a bod se počítá k nám. No. Kdybyste měl porovnat s Pískem, dva soupeře teďka vlastně během pár dnů rozdílní soupeři, Písek byl hodně podceňovaný, zatímco Budějovice už jsou přece jenom výkonnostně někde jinde. Tak nerad bych to porovnával, play-off je úplně jiná soutěž. Bylo vidět, že Písek nás věděl potrápit, tam mají mladé mužstvo, úževnaté mužstvo, zebralo nám to dost psychických a fyzických sil. Moravské Budějovice mají dost zkušených hráčů a taky jsou nepříjemné, jakože dopředu a dozadu. Mají tam velký zdatných hráčů a těžko se presazoval se z nich. Myslíš, že ten hokej je třeba i teď víc silový než s Pískem, protože máte větší problém přecházet přes střední pásmo do těch útočních akcí, už tam není tolik individuálních úniků? To je pravda, jak jsem říkal, tam jsou vysoký hráči, vysoká obrana, těžší hráči tím pádem a těžší se přestazovalo se s ním. Ty jsi dal dneska rozhodující gol a asi se ti ulevilo, počítám, protože jsi dlouho neskoroval nebo minimálně nedával si v základní části tolik gólu, kolik jsi asi očekával. Jo, mi se ulehlo a dost, no, spadl mi kámen ze srdce, jak se říká, a jsou rád, že mi to tam padlo v takéto sérii v průběhu zápasu a jsou rád, že jsem pomohl mužstvu. Jaké máš třeba pokyny od trenéra během playoff, protože ty jsi v několika zápasech během základní části nehrál nebo jsi měl menší ice time? Hraju centra, no, hrajeme centra dozadu a snažím se, aby moja v úzovkách moja pětka neustávali góly, aby jsme mini zápas měli plusové a snažím se hrát pro mužstvo, co nejlíp to jde. No. My jsme se o tom bavili s trenérem, ale co ty si myslíš, že na Moravských Budějovicích poznat, že oni už vlastně o nic nehrají teoreticky, protože oni už prodali druholigovou licenci a teďka už prakticky nemají o co hrát, i když teoreticky ano, tak jak to vidíš ty? Není na nich taký tlak, jak na nás. No. Oni si jdou zahrát a jdou to zkusit buď a nebo. No. Keď se jim to nepodarí, tak osud mají jistý, jak keď vyhrajou. Takže asi tak. No. No a ještě poslední otázka. Vyhrajete prakticky obden, teďka v tom čtvrtfinále, semifinále. Tak pociťuješ na sobě únavu? Já osobně trošku jo. Trošku té psychiky, než té fyzičky. No. My jsme potrénovali poctivo. Nic jsme neodflákli a já osobně ani tak ne, no. Víc té psychické síly jde níž než ta fyzická síla, no. Tak jo, tak díky moc za rozhovor. Díky.